Vítejte u páté části. Jsem tu já, Robu a Peťa. Takže nic, jen rád. Hej, dělej, Robu. No já, že můj stěl. Jsem šlo. Hej, nevím. Blabos. Tak nic, hej, nebudem pít. Ty už to opět, nevím, nebo, jo. No, ale jen tomu nového. Já piju, ne protože jsem to dělal na veřejném místě. Počkej, já ti dám otázku. Dobré. Taková speciální, jo? Přímo na mě. On mě zná od první třídy, takže... No právě. Takže se napiju. Takže počkej, počkej, musíme něco vymyslet. Nikdy jsem... nechtěl něco jako... Co? Nic, ne, já nevím otázku, nebo... To se střídám. Ne, povídám. Nikdy jsem neřekl holce, mám tady něco pro tebe, něco jako tatko. Ty jsi neřekl, ne? To jsem fakt neřekl. Hej, to jsi jenom slyšel. Ve filmu jsem to řekl, no, ale to fakt ne. Ale že to bylo v jakém filmu našem? Jo, ale to fakt ne. Hej, to asi střihnu. A tak můžeme takhle hrát jako na sebe. Skutečně. Dobré, no tak ty jdeš teď na mě. Dobré, tak. Než odepíši tady kolik dělat. Nikdy půjdu. Jsem... To je taky freestyle. Nikdy jsem nebyl na Slovensku. Takže jedu já, no. Hej, ty jsi kokot. A proč jsi tam byl? Ty jsi to kukával? Ty jsi to kukával? Ty jsi kukával? Mám babku, ne? Já jsem jakože jediný. Jakože Čekoslovák. Vybrachá Slovák, mamka Slovák. Teďka Slovák. Dobré. Dobře, takže nikdy jsem nebyl v Norsku. Dobré, dobře, ti aspoň. A vysvětli, proč jsi tam dělal? Jsi tam dělal v Norsku? Já mám mamku v Norsku zase, no. A co tam dělal? A chtěl bych tam jednou se hostěvat, protože tam to je úplně. Takže poslední video s Robertem? Ale byl jsem, ne, určitě, já přijedu a budu jezdit a... On bude jezdit tam kolik videa prostě. Budem točit se. Ale musí teda dát jako 1000 lajků. Minimálně, jestli 1000 lajků, tak přijedu a natočím druhé video. To je výzva. To je výzva. Já vím, že mě nemáte rádi, ale... Takže radši 920. To je úplně. Když tam bude 999, tak to bude úplně super. Ne, dobré, takže jdem dál. Takže... Chips. Hej, on už to dopsal. Jakože odepisuju, než tady jsem spolu. Hej, on dělá, že odepisuje. Nikdy neodepisoval svoji holce při natačení YouTube videa. Nikdy. Napisem. No a teď jdeme, Michala. Protože musí odepsat. Hej, ty neprofesionální úplně. Takže... Ne. Ale něco, co nevíš třeba. Ještě ty. Nikdy jsem... Neskoušel... Marihuanu. Napisem. A tak... Já musím taky, ale... Jsi to viděl, ale... Já právě že myslím, že ne. Nebo já nevím o tom. Že ty jsi byl se mnou na chatě. Jo, vlastně. Oni přesně... Jo. Já jsem vykoukl z okna, ne? A tam prostě už byli borci přistáni. A jako my jsme se bavili, jakože... Pohodně jsme se vevnitř bavili, ne? Otevřil okno a tam borci. Nechceš? A já... Tak jo. Tak, no. A pozor! Ale... Střih, Hermzová. Ale samozřejmě zákonnou dávku a takže. Ne, hej, to už to nekecej, to. Hej, co to bylo? No to viděl. Zákon. No viděl. Jedem. Takže. Pokračování z prvního dílu. Pokračování příště. Nikdy jsem nedostal pokutu. Nechtěl, hej, já jsem dostal. Ale já taky. Revizor. Nejde jenom o řidiče, tam není napsané. Já jsem dostal, ani revizor. Takže. Já. Rád bych se napil, no. Ještě... No ani si ne. Ještě ani nezastavili policajti. Robo, na limu ne. Já dám ty ruce. Já mám plné ruce, já musím pít. Tak bylo lepší. Zapomněl jsem si měsíčně, tak jsem dostal 30 korun. Jo, tak můžeš. Je zpráva, tak mi... Jo? Co můžeš pít? To asi nějak pokotila, víš, tady, co Láška už trošku. Tady je pod pantoflák, víte? A... Pod pantoflák, to jsem pozná. Ne, to je láska. No, a to by se dalo polemizovat. Ty vám jsem na to viděl, jakože víš co, chápeš, ne? Pojďme na tom disco. Nemůžu zase být dělat jakože jako hajzla, ne? Prostě, že? Takže já to budu asi rychle. Tak pojďme. No, napište ještě. Já to povím. Jinak toto je velice drahé za 500 000 euro. Ne, ale to Itálie. To nechtěli slyšet. A není to ani moje. Čorka. Jsem to ukradl. Jsem to ukradl. Jsem ukradl 500 000 euro. Takže ne, ukradl. Tak on nechtěl minulé. Ty jsi minulé nechtěl na to, že kradl. Střih, jedem dál. Ne, dobré. Můžem? Takže nikdy jsem nedělal fekál. Ne. To asi nikdo ne. Sorry, ale tak ne. Poser mě! Na shit. Nikdy jsem neměl myšlenku o tom, že se zabiju.
Tak jako jsem... Já jakože takhle. Jsem měl nějaký emař, vole. Takže tak, jak to je, chápeš? Takže nikdy jsem neměl, jakože myšlenky, jakože tam možná... Tak, že taká, tu myšlenku máme každý, ale každý ten silný... Nikdo to prostě neudělal. Ne, jako te, jako... Dobré. Ale ne, každý přemýšlel jakože... Co by se stalo, kdyby jsem se třeba dneska zabil? Co by se stalo, co by bylo dál nebo takhle? To možná nějakou jim jako jo, ale jako to znám Fére, ale počkají se, znám Fére, které jakože to řek, i řekli. Ty nechceš, jak se zabiju kvůli tebe. To je totální trapas, ale... Ne, to musím jako ne. Ale každému tomu se prostě takovou... Jako asi jsem přemýšlel. To neřekl na hlas, ale letělo mu tam tak. Jako asi jsem přemýšlel, že co by se stalo. Ale ne, to ne... Spíš jsem se přemýšlel, jako my jsme třeba chodili po střechách tady a jakože třeba... Jak by to bylo, kdyby spadlo třeba? Okna díváš, tak si říkáš, to kdyby spal, tak zabil se. Teď se přiznám dobrovolně tak. Já jsem tam měl v letadle třeba. Co kdyby se co by spadl? Co bych si přesně tak, ale někdy máš tu myšlenku, no takhle. Jako asi jo. Ale jako kudy hoce jsem to ještě neměl. Jako byly těžké chvíle, ale... Tak jsem se nabíral. Jako já to chci objasnit všechno. Já nemám Morgana. Nikdy jsem si neskoušel ojzno loket, a jako budu to má dělat. Nejde to. Hej, ale neskoušel jsi to nikdy? Skoušel jsem to. Proč by to má dělat jako? Ne, protože to je taková hra. Zkus to, jestli si ujizneš. Ne, ale to jakože, ale nevím jakože. Tak se já si krátku ruku, jo. Zkus to fakt ujizno, protože Míša to dokáže, myslím. Tak vole, skoro. Míša má tak jazyk. Tak to víš? To víš? Tak to dá takovou zkusu, že si to napiju, no. Ale jenom kvůli vás. Já jsem se napil, no. Napil jenom kvůli nás. A kde jdem? To je alkač. Já jdu. Já jdu. Není to jedno alkoba. Já jsem zaš předtím špatnou otázku. Tak jeď. Hej, ty jsi dobře točil. Já už nahoru, dobré. Nikdy jsem nešáhl protěžku na prso. Sorry, no. Je to každý. To je pičovina, ne? Se napít, ne, hoši. To jenom tak, je, co to jmenuje pro to, jako... Protěžku, ne sám sobě. Napíš se. Nikdy jsem nešel jakože... Šámal, no. Tak se to asi každý. Se nebavíš. Když jako... No, takže teď tady máme takovou super další extra otázku, dobře vymyšlel. Nikdy jsem nehrál žádné video, no tak jako... Jakém videu? To nesem já. Hlavní postava... Kurva je jenom... Hlavní postava... Čistě náhodná. My jsme byli hlavní postavy v Kanadské noci. Jo. To taky bude. Zabiju! Odkaz. Odkaz, komentář. Ne, pírám odkaz, je to nikdo neuvidí to video. A Michal taky, já taky. A jizu, a já drupit. Hej, ty jsi dal ve filmu mojem, ale on nebyl ještě sdílený. Ale hlasí ve videu. Ale... Jsi tamto Vladislava Jeko, vole. A počkej, ten hra je o jiných videích, ne? Nikdy jsem neřekl prostě slovo před vyučujícím. Ne. Hej, oni si mysleli, že jo. A já jsem to neřekl. Protože ve druhé třídě jsem šel prostě... Já jsem ve škole strašně slušně, jako jsem také... Ve druhé třídě už? Já jsem, jo, já jsem jakože šel k tomu, ne, k ředitelce za to, že když jsem řekl, že už šel kapiča, já jsem na někoho. Ta piča! Je to piča! Přesně, protože ona je to dělala psanu a já říkám, že co ty pičo, nebo já říkám. Ty vole, to jsem ne... Ve druhé třídě. No. Ty jsi rebel. Takže nebudu pít, ne, já jsem řekl něco nemám. Počkej, ale jako potichu nebo nahlas? Tak to. Já už nepamatuju, jak bys napil. Nikdy jsem neřídil motorku. Já jsem řídil. No, já jsem neřídil, já to ani nevím. Já taky ne. Já jsem jenom svezl. Já jsem se svezl. Ty se proti kamarádem. Robert, pojď, dej tam tu otázku. Nikdy jsem nedělal pořádně anal. No, nedělal jsem anal. Sorry. Díga? Ne? Proti mám. Jste do prdele s tím telefonem. Naši si to nikdo se nenašil, že jsem se napil, ne v pohodě. Oh, on se napil. Jo? Okay. Rozvej to trošku. Nebudu zvlášť tak svoje sexuální. Ne, tak věc. Jako, ne každý. Jako každému se líbí něco jiného. Každému se líbí něco jiného. Pojď. A někdo třeba nemá to štěstí na ženské? Někdo nemá štěstí na anál, tak prostě. To někoho nezajímá. To někoho nezajímá, to už dávno překli. To se tam nevnímají ani ty vole. Říkal, ne? Střih. Michal, mějte to střih. Hej, ty. Nikdy jsem nepřemýšlel o sebevraždě. Je to už bylo, to už bylo. To je něco jiného. Po smrti osmě. To no, ne, ne, to bylo. Dobře, další otázka. Další otázka. Další to bylo. Se loni, no. A tak nebudu se to zůstat předtím. Nikoho nezajímá, to je. Ne, počkej.
Nikdy jsem nedělal balonky z kondomu. No nedělal. Můžeš to prostě slyšet. Takže jsi dělal. No nedělal. Já ne. Já jo, to jsem se napil. Jako viděl jsem to, ale nefoukal jsem. Přesně, nefoukal jsem. Zkusil jsem to, ne, jaké to je. Všechno jsem vás zkusil. Neskusíš, nevíš, vole.